Intercity číslo 531 linky Act 7 dopravce České dráhy do stanice Tábor a České Budějovice s odjezdem 8 hodin 21 minut je přistaven na nástupišti číslo 5 jižní část. The Intercity train number 531 service EX 7 operated by vlak Intercity číslo 555, linky X6, dopravce České dráhy ze stanice Plzeň hlavní nádraží s příjezdem 8 hodin 22 minut bude o 10 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu technické závady na infrastruktuře. Attention please, delay announcement. The Intercity train number 555 service EX6 operated by České dráhy from Plzeň hlavní nádraží arriving at 08:22 is delayed with 10 minutes. The delay may change. Shut down.